Přátelé, hezký večer vám přeji. Nebezpečné vztahy jsou tady, je tady další příběh. Tentokrát to bude příběh, který by se nekonal nebýt jedné zprávy na Facebooku. Ale více už o tom bude mluvit ten, který příběh napsal, a to je Adam. Adam, zdravím vás. Dobrý den. Kdybych položil takovou tu lakonickou otázku, proč jste tady? Co mi odpovíte? Aby se dozvěděl pravdu konečně. Jakou? O tom, jestli kamarádi říkají pravdu, nebo jestli je to jen taková fraška. Jasně. Jinými slovy, kamarádi vám přeposlali jednu zprávu z Facebooku. Byl to status jedné, teď už ženy, mladé ženy, kdysi dávno dívky, se kterou jste měl malý románek. A já tady mám tu zprávu sice okopírovanou, ale já se na ní dostanu později. Podstatou je, že vlastně mluví, respektive píše o malé holčičce, která má 7 let teď. A ono to vypadá, že je vaše. Vypadá, no. Ale doufám, že to tak nebude. Proč? Protože už s tím nic neudělám. To je ten hlavní důvod? Přesně tohle. Je to to, že vás to štve, že vlastně s ní nemůžete nějakým způsobem... Štve, vžírá. To se nedá poslední slovy. Co se ve mně děje. Jasně. Ono se podařilo zjistit pár věcí a samozřejmě je pravda, že malá holčička se narodila. Je pravda, že ty 7. narozeniny oslavila, což už bylo loni na podzim. Ale bez táty. A taky bez mámy. A taky bez mámy. A všechno to je složitější v tom smyslu, že vlastně ta zmíněná dívka, se kterou jste měl ten krátký románek, tak vlastně holčičku vůbec nevychovává. To je asi to nejsmutnější na tom. A dala k adopci. Což je vlastně všechno v tom komentáři, v tom statusu. Co to udělá s dospělým chlapem, který, víte, jenom když jsme se o tom bavili, tak jsme si říkali, no tak fajn, tak měl románek, tak podařilo se jim splodit dítě a dívka zřejmě nebyla natolik schopná vychovávat dítě, že se rozhodla, že ho dá k adopci a nechtěla vás jako manžela, nechtěla vás jako otce. To, že nechtěla ona, ale ta malá za to nemůže, že ano? No nemůže, ale tenkrát byste se k tomu postavil jak? Já vím, že to je tenkrát, ale... Když jsem ještě studoval, měl jsem koníčky, školu, záliby. Kamarády. Kamarády. Jsem tam taky nějaký to pivo. I drinčík nějaký, ale... Jak si říká, dítě změní celý život. Obrátí ho na ruby. To je pravda. Tenkrát by vám ho obrátilo víc, než možná teď, protože už jste připravený na to být třeba zodpovědným otcem. Přesně tak. A to je všechno kdyby, no. Pojďme teď ale k Aleně. K té dívce. Jaká byla? Co o ní víte? Co jste o ní věděl tenkrát? Jak probíhal ten románek? Byla taková tichá, pro mě pohodová holčina, s kterou jsem jako chtěl něco víc, ale bohužel to nevyšlo. Proč to nevyšlo? Trvalo to měsíc? Trvalo, no. Jak to rychle přišlo, tak to rychle odešlo. Nebylo to díky kamarádům, kteří se vám posmívali? Také. Proč? Říkali, že je divná, že je troska. Jsem tomu nevěřil. Ale postupem času se jaksi začalo vybarvovat. Jo, ona se začala chovat jinak. Jak? Zkuste mi říct, jak se chovala špatně. Že vás to najednou odradilo. Ubrečená. Furt všechno vadilo. Chtěla být pořád doma, nikam nechodit mezi lidi. Jasně. A já jsem byl úplně jiný. Já jsem byl právě naopak rád mezi kamarády. Už nejste? Teď už si kamarády vybírám. Lépe než předtím. Ale někteří, když jste se tak dívali na sociální sítě, tak vám zůstali. Někteří zůstali. Tak, třeba Martin. Třeba Martin.
se dá definovat váš vztah jako ten nejpevnější z toho přátelství? Takový tak, jak to... bratrský, když se dá říct, známe se už strašně dlouho odmala. Děláme si každý navzájem ze sebe srandu, takže... Jasně. Martin byl taky ten, který vám rozmlouval Alenu? Ten byl jako první, jo. Fakt? Hmm. Proč? Teď ještě nemohl vědět, jaká Alena je, když vy jste to zjistil až posléze. Pořád kolovaly jenom zprávy, informace. To vám nedokážu říct, asi musíte zeptat ho. Tvrdil mi, že to ví, ať dám na něj. Já měl svoji hlavu. Říkal jsem si, že nebudu dávat na lidi ostatní, že si sám udělám obrázek. A tak, udělal. A udělal. Takže vlastně nelitujete toho, že jste se s Alenou spolu rozešli, že, nebo vy s ní? Dřív ne. Teď ano. Teď postupem času. Zas jo. Skrz malou. Skrz malou. Dokážete pochopit, co jí k tomu vedlo, že dala dítě k adopci? Když mi teď říkáte, že byla taková, že chtěla být doma, nechtěla chodit do společnosti, byla uplakaná, to znamená, že spíš byla podle mě klidný domácí typ. Hmm. Neplakala náhodou, protože vy jste byli většině v trapu s kamarádama opilej? To si nemyslím, jako... No, já se ptám, nevím. Když jsme byli spolu, tak to bylo super. Mm-hmm. Ale jakmile jsme chtěli někam jít, tak to ne, že... Radši budeme spolu doma u filmu. Víte, ale já právě navazuju na to, že když dívka je ten domácí typ, nechce chodit mezi lidi, tak by byla třeba dobrou manželkou, dobrou mámou. Jo, ale to by mi potom musela říct o té malé. Když na to byli dva, to je to něco jiného. Takže třeba vám to neřekla, že vás nechtěla otravovat, protože věděla, že už ji nechcete, že jste se s ní rozešel. Otravovat. Teď od té doby jste měl spousty holek. Otravovat se dá říct o spoustu věcech, ale ne o dítěti. O dítě není otravování, to je váš život. Říkáte teď, ale protože jste dospělý. Teď nastala ta situace, bohužel. Dřív ne. Je vám 27 a tenkrát vám bylo 20. Přece jenom jste byl už o nějaký pátek starší než Alena, ale kolikrát je to tak, že pro člověka kamarádi a zábava jsou daleko, daleko víc. Kdyby za vámi tenkrát přišla mladá holka, že je těhotná, vy si myslíte, že byste nadšeně skákal, budeme mít dítě? Nadšeně určitě ne, ale nějak by si na to vzal čas a prostor, ujasnit si priority a pak bych přišel s nějakým záběrem. A neříkáte to jenom teď s postupem času? Je to možné, nepopírám to, ale... Ani jeden z nás neví, co byste udělal tenkrát. Přesně tak, ani jeden i z ona nás. Ne. Tak. No, na každý pád, ať je to tak nebo tak, dneska vás ten váš životní styl vlastně dohnal a vy tady jste jenom pro tu pravdu. A teď by mě zajímalo, jestli tu pravdu potřebujete vědět pro sebe, nebo jestli ji potřebujete vědět pro svoji rodinu, pro svoji nejbližší mámu, tátu, nebo jestli je potřebujete tu pravdu vědět pro ty svoje kamarády, kteří se vám vlastně svým způsobem vysmívají. Protože já musím říct ještě to A, to, že vám skopírovali ten status od Aleny, to byla víceméně taková výsměšná hříčka, že si hrajete na takovýho Kinga, ale přitom máte někde dítě, který je adoptovaný a vy jste se o něj nedokázal postarat. A navíc, že jste měl něco s bláznivou holkou. Tak to vypadalo, no, ale je to hlavně pro můj klid v sobě. Najít tu pravdu. Víte, teď se ptám, co to změní. Jedna malá holčička vyrůstá v rodině, kde jí mají určitě rádi. A byť je jejich nevlastní, tak jí poskytují zázemí tak, aby si připadala, že je to nejšťastnější dítě. Co si myslíte, že tím, že tady dnes budete sedět, změníte? Ptám se. Změním jen tohle, ať zjistím, proč to udělala. Proč se zachovala tak, jak se zachovala. Proč ovšem rozhodovala sama, proč se neporadila. A k čemu to ale bude? Bude vám potom líp? Budete klidnější? To vám řeknu, až se dozvím. Co když se to nedozvíte? To vám teď neodpovím.
Dobře. Já doufám, že jo, proto jsem tady. Dobře. Pojďme se vrátit k tomu přátelství. Pojďme se vrátit k Martinovi, který je tady, aby vás podpořil. Na druhé straně, aby i on vám tak nějak řekl z toho svého pohledu, proč se odehrává to, co se odehrává. Protože i on to nějak vnímá. A jestli se nepletu, i on je ten, který, a už jsem to říkal, vám... Hlavní aktér. Alenu vlastně nějakým způsobem vůbec neschvaloval a vysmíval se vám, že s ní vůbec jste. Je to tak? Je to tak. Mm-hmm. Martine, prosím. Já vás zdravím. Dobrý den. Dobrý den, posaďte se. Adam říká před chvílí, že ten váš vztah není jenom kamarádský, ale že je spíš takový bratrský, by se dalo říct. A já bych tomu i věřil. Jenom si říkám, bráchové, i když se někdy popichují a škádlí, tak vlastně drží při sobě. A to, že jste mu svého času, když se vrátím těch x let zpátky, Alenu rozmlouval, tak to je sice fakt, ale vy jste se mu taky posmíval a vlastně to, co se odehrávalo na sociálních sítích a to, co se k Adamovi dostalo, vy jste se mu začal smát taky, že mohl být táta, nebo že je táta, ani o tom neví a podobně. To dělají kamarádi? No, je to, jak říkáte, Adama znám celý život, je to pro mě jako můj bratr a to popichování tomu patří, je to takové... Dá se říct, projevování lásky mezi chlapama. A když jsem viděl ten status od Aleny, tak jsem vůbec jako neuvažoval nad tím, že by to mohlo být pravda, že by to bylo Adamovo dítě. Všichni ostatní kamarádi si to mysleli. Jak říkám, když jsem viděl ten status od Aleny a připusílal jsem to Adamovi, tak hodil jsem tam takové vtípky, nebylo to moc jako na první oko bratrské, ale ani mi jako v životě nenapadlo, že by to tak bylo, že by to bylo skutečně dítě a že by mu Alena o tom neřekla a vlastně naložila s tím dítětem, jak chce. Vy jste Alenu neměl moc rád, že jo? Ne, ne. Přišla mi divná. V čem? To by mě zajímalo. Vám v čem připadala? Mě osobně neseděla jako od prvního okamžiku. A povídalo se, jakože co se beří, že a že mám nějaké psychické problémy, jako každý jsme nějaký, ale to mi přišlo trochu moc. Jasně. Ono sebe poškozování, to je psychická záležitost a člověk samozřejmě musí hledat odborníka nebo jeho nejbližší. Musí vyhledat odborníky. Vy jste něco takového pozoroval, Adama? Právě, že vůbec ne. Ký řezání. Ještě si pamatuju, že si snad vůbec jako, ne. Když si hrávala s panenkama, tak jim pálila vlasy a ještě říkali někteří kamarádi, že různě prostě nehezky smýšlela o lidech kolem sebe. Tohle vůbec nevím. Vidíte to. A přesto všechno jste se s ní rozešel, vy jste ji odsoudila, než byste ji pořádně znal a dneska tady řešíme to, že se stala maminkou a popřít se to nedá. A vy tady sedíte jak jeden nebo druhý s tím, že nevíte, jak s takovou informací naložit. Vy se stydíte, že jste mohl být dobrý táta. A vy jste možná naštvaný sám na sebe, že jste se mu posmíval. Kdyby vám bylo 15, kdyby vám bylo 12, tak se vůbec ničemu nedivím, ale v tomto věku? Kluci jsou kluci. Dobře. Ale. Má to svá ale. Víte, já, abychom se bavili o tom statusu, protože mý kolegové mi ho skopírovali. Dnes je mojí holčičce 7 let. Miluji tě, i když se neznáme a doufám, že máš krásné jméno a ještě lepší rodinu. Představuji si, že se jmenuješ stejně jako já a bydlíš někde v domku, do školy chodíš pěšky s kamarády a baví tě balet a lukostřelba jako pravou princeznu. Vzpomínám každý den, ale vím, že jsem udělala správně. Po 7 letech
když si dívka nebo žena uvědomuje, co udělala tenkrát, proč to udělala a s klidným vědomím a svědomím napíše, že udělala správně, že mohla malé poskytnout to nejlepší, co tenkrát mohla. To mi nepřipadne jako člověk, který by žil nějak špatně. Mně spíš připadá jako člověk, který se vyrovnal s tím, jaké zásadní rozhodnutí musel udělat v určité etapě, protože prostě Alena byla tenkrát sama. Byla na to všechno sama. Lidi se mění. Lidi se mění, já vím. A po měsíčním románku nemůžeme očekávat, že z toho bude společný život se svatbou a kupou dětí na celý život. Že, Adam? Sama to byla, protože to tak chtěla ona. Ale rozešel jste se s ní vy. No ale protože jsem v tom vztahu neviděl žádnou dobrou budoucnost. To už jsme si řekli. Kdyby říkal o dítěti, tak to je úplně něco jiného. Víte, ale co já mám pocit? Jakože všichni o Aleně něco říkají, ale vlastně, že by na tom něco bylo pravdy, to mi nepotvrzujete ani jeden. Právě. Vy jste se s ní rozešel jenom proto, že vás nudila. Protože nechtěla chodit do hospody mezi vaše kamarády, to je celý. Je to tak? Protože ona žádný neměla. Proto asi. A nebo je nechtěla? Nebo je nechtěla. Ale natáhla Adama dolů, to by nefungovalo a myslím si, že to bylo dobře, jak to je. Jasně. No jo, no. Nejlepší je, když kamarádi všechno vědí nejlíp. Vy jste se radil s Martinem, jestli se za Lenou rozejít nebo nerozejít? Neradil, protože vím, že by mi řekl hned, ať se s ní rozejdu. Jasně. No, pánové, ať je podivínka, ať je člověk, který má nějaké psychické problémy, ať je to člověk, který se musel rozhodnout asi k tomu nejhoršímu rozhodnutí jejího vlastního života, tak Alena je tady. Aleno, poprosím vás. Já vás zdravím. Dobrý den. Dobrý den. Posaďte se. Ahoj. Já jsem rád, že jste tady a mluvit o vás bez vás už bylo takovým rouháním trošku. Musím říct, že vám to sluší. To za prvé. Děkuju. Za druhé všechno to, co jsem říkal, tak musím zopakovat před oběma mladými pány, tak to je zprostředkovaný jenom z toho, co říkali vaši bývalí spolužáci a lidé z vašeho okolí. Když to promítnu do současnosti, do posledních, nebudu říkat 7 let, od chvíle, kdy jste porodila, tak posledních 5 let o vás nikdo neví nic. Neví, jak žijete, co děláte, nikdo neví, jestli někoho máte nebo nemáte. A na sociální sítě, kde máte profil, tak dáváte jenom takové optimistické obrázky anebo poetická zamyšlení nad životem. A vlastně z toho všeho se vymkla ta jedna věc, kterou jste tam dala, kterou jsem citoval před chvílí, kdy vaše dcerka, kterou jste vlastně neměla možnost ani pořádně poznat, tak oslavila 7. narozeniny. To je pravda. Můžu vám položit jednu nepříjemnou otázku? Vím, že je nevhodná, ale mám potřebu ji položit. Cítíte se jako maminka? Ne. Ne. Já, jako těžko se mi o tom mluví, ale ty důvody, proč prostě jsem tu malou dala k adopci, jako za ním asi stojím a nelituju toho. Důvody? Jaké důvody, pro Boha? Tak nebyla jsem prostě bohužel na tom jako psychicky dobře a představa, že bych jako v takovém stavu jako vychovávala dítě, tak to prostě
jako mi nepřišlo dobrý, no. A teď se můžeme zeptat Aleny, takže bylo pravda? Byla pravda, co tobě říkal, že jsi měla problémy, že se zřezala? Teď se dozvíme, jako jestli to tak bylo. Bylo to tak? Jo, máš pravdu, Martina, no. Ale třeba jako ta šikana tomu moc nepomohla. Když všichni jako o tobě takhle mluví, roznášejí prostě řeči a jo, asi jsem jako vždycky měla nějaký problémy, ale jako to tomu nepomohlo, no, takže potom to dopadlo. A proč jsi nechala všechno pro sebe, proč mi nic neřekla? A když už jsi nechtěla, aby tě někdo ví, proč dáváš poslední měl teď takový status? Já jsem se prostě léčila, jako chodila jsem si, jako vyhledala jsem si lékařskou pomoc a jako celý ty roky jsem prostě chodila za psychiatrama a teď prostě mi přišlo, že jsem jako už úplně v pohodě a nějak jsem prostě tuhle informaci měla potřebu prostě tak nějak sdílet, no. To se jako myslím, že se ke mně nedostane? Myslíte si, že člověk přemýšlí nebo že vůbec chce přemýšlet o tom, ke komu se dostane a ke komu se nedostane? Tak když to řekne v zárodku, tak postupem času nevím, jestli... Když jsi chtěla vyrovnat, tak si to mohla říct přímo Adamovi. Ale vy pořád mluvíte o jedné zásadní věci, o které zatím mluvíte jenom vy dva, že ten status byl namířený na vás, že jste otcem dítěte. Tam nikde se o žádným otci nepíše, nic takového. Jo, ty jsi mě, Martina, nikdy neměl rád, to zase tady děláš nějaký závěry a jako jsi na mě zase hnusnej i po tolika letech. Trošku mě to připomíná takovou tu situaci, kdy kamarád žárlí na to, že druhý kamarád se zamiluje a najednou na něho nemá tolik času. Jako, že byste na Alenu vlastně žárlil, ale víte, to, že se lidé scházejí a rozcházejí, když jsou mladí, tak já si myslím, že to je vlastně i dobře, protože to hodně poznají, ale znovu vám položím tu otázku, já od ní neuhnu. Kde padla informace něco o tátovi, o tom, že vám někdo něco vyčítá, o tom, že to dítě je vaše? Já se ptám teďka hypoteticky, samozřejmě vy si to poskládáte podle hlavy, kalendáře, řeknete si jasně, v tu dobu jsem zrovna byl s ní, takže ono to odpovídá. Nikdo ji nechtěl, nikdo ji neměl. Zašlo to vtipným přeposláním, Člověku to nedá, i když to má být sranda. Dáte si jedna plus jedna dohromady a vznikne vám, že to vlastně může být vaše. Jasně, ale jestli se nepletu, když jste se bavil s kolegy, tak jste říkal, že jste si dával pozor, používali jste antikoncepci, takže já si myslím, že to, že jste se lhal, udělal chybu, tak to by muselo být jenom na vás. Dá se to tak říct, no ale... Stávají se takové věci. Přesně. Tím nechci říct, že ne. Možná jste se hlídal špatně. Alenko, pojďme ale k vám. Pojďme k tomu všemu, čím jste si prošla, protože dneska je vám přece jenom o 4 roky míň, než je Adamovi a těch 7 let dá lehce spočítat, že jste tenkrát nebyla ani plnoletá, takže opravdu těch starostí by na vás bylo hodně, ale nebyla byste jedinou maminkou, která by porodila takhle mladá a která by nakonec vychovávala třeba s pomocí rodičů svoje dítě. Vy máte tatínka. Ano. Máte tatínka a jestli se nepletu, tak s tatínkem v kontaktu taky moc nejste. Ty vztahy tam nebyly jako nikdy moc dobrý a táta bohužel měl jako problémy s alkoholem, takže to i byl jako jeden z důvodů, proč jako prostě tu malou jako jsem dala k té adopci, protože jako byla jsem na to sama a neměla a jsem ani podporu takhle, jakoby, co se týče ze strany rodičů. Tak... Už víš, že já tu podporu mám. Proč jsi nedala, mě? Já bych se ní postarala, mamku mám, co by se starala, děda taky. Ale já jsem na tom hlavně nebyla dobře. Takže jako přijde mi lepší, že to dítě má prostě jako dobrou rodinu, oba rodiče, dobrý zázemí, než aby mělo buď
jako mámu, která není schopná se postarat skoro ani sama o sebe, anebo jenom tátu a třeba pak s nějakou cizí holkou. Hmm. Musím říct, že když vás takhle poslouchám, tak to, co říkáte, je strašně zodpovědný. A líbí se mi strašně ta věc, kterou vy dokážete pojmenovat, protože víte, čím jste si prošla, co všechno jste v životě zažila, co všechno jste v životě musela udělat pro to, aby jste se dostala tam, kde jste teď. Teď nemyslím konkrétně toto studio, ale přesně ta fáze toho života. Ale když půjdu zase dál, když to nebude takový ten chvalospěv na vás, tak na druhé straně přece jenom, i když jste byla na všechno sama, tak možná vás malinko v té hlavě trápí to, že kdybyste tu informaci sdělila otci dítěte, tak že by vám třeba pomohl, nebo myslíte, že ne? Nebo jste nechtěla a priori? Já jsem to spíš jako brala, možná jako je to sobecký, ale jako spíš jako vůči sobě. Protože prostě jak jsem nebyla v pohodě, tak jsem furt přemýšlela, jako co by to prostě, co bych tomu dítěti dala. Takže jinými slovy je pravdou to, co jste říkala, zatím si stojíte, že byste byla špatná máma. Přesně tak. Proto jste odpověděla na tu moji otázku, jestli se cítíte jako maminka, což je v narážce na ten status, který jste napsala v den narozenin vaší dcerky. No. Dva kamarádi na život a na smrt jsou si oporou i teď, byť ta opora je s takovým tím velkým otazníkem a to teďka narážím na ty posměšný komentáře u toho statusu, který jste přeposílal. Nedá se to celý uzavřít jako kapitola vašeho života s tím, že se stalo něco, co se vám třeba nelíbí, Adame, proto jste napsal, co se vás dotýká vaší chlapské ješitnosti, protože se vám ostatní kamarádi smějí. Ale je to přesně tak, jak říká Alena, že někde vyrůstá sice holčička, která má náhradní rodinu, ale je šťastná. Když takhle poslouchá, tak pro ní to je možná dobré, ale já jsem vždycky byl rodinný typ, který prostě měl naplánovaný život. Škola, práce, dítě, velká rodina. Ale tohle mě prostě zaskočilo a nedokážu to překousnout. Napřík se dítě sní. Za mě dobře, že to dopadlo takhle. Sice měla mu to říct, ale ještě bys to nechal a vychoval bys to sní. Klidně by to vychoval sám. To mi bylo úplně jedno, a to jsem nechtěla, byla psychicky tak na dně. Radši ať má prostě jinou rodinu, jako v uvozovkách cizí, ale ať jsou prostě kompletní. Dobře, tak bych se o ní začal starat sám, ty bys se hodila psychicky dohromady a pak bys se mohl by se nějak spojit. A kdybych ti to tehdy řekla, tak jako teď byli strašně mladí a jako nic takového jsme předtím nikdy neřešili a chodili jsme spolu chvilku, ale tak teď tady takhle mluvíš, že jo, po 7 letech, ale tehdy. Proč jsi nechala teda zajít tak daleko? Proč jsi šla na interrupci, když jsi věděla od začátku, že nechceš dítě? Už bylo pozdě, no. To se tak v životě někdy stává. Víte, tady padají samá kdyby. Kdyby. Ono to tak je a to kdyby má daleko silnější motiv. Ale no. My, když jsme vás kontaktovali, tak je pravda, že jsme malinko zalhali s tím, že tady bude jenom Adam a že má prostě ty pohnutky, který má. Za to se musím veřejně omluvit, teda, že tady není jenom Adam a není tady jenom Martin, protože za chvíli přijde ještě jeden host, kterého nečekáte. Nicméně, vy jste říkala, že si to s Adamem potřebujete vyřídit jednou provždy, protože usuzuje špatně z jednoho statusu. A jestliže řeknete takovouhle větu, usuzuje špatně z jednoho statusu, tak já jsem se ptal mých kolegů, co to je to slovo špatně.
A když jsme tak chodili pořád kolem těch informací, které jsme měli, tak vám musím položit jednu otázku, kterou vám asi nikdo zatím nepoložil a možná bude nepříjemná, ale doufám, že se nebudete zlobit. I když se o vás říkalo to, co se o vás říkalo, i když jste měla takové problémy, jaké jste měla, mýlím se, když řeknu, že Adam nebyl ten, kterého jste milovala? Jinými slovy, že jste ho nemilovala? No. Můžu vám pomoct ještě trošku? Nebylo to náhodou tak, že vám vyhovovalo, že v Adamově blízkosti je Martin, který se vám doopravdy líbil? Protože byl jemnější, protože byl hodnější? No, tak tady už asi nemůžu lhát, no. Takhle. Snad ne. A co, prosím tě? No co, tak si vymáčkni. No. No, ne on. Ona. Ale on? Nechtěl byste mi, Martine, třeba říct, jak to je mezi dvěma kamarády, kdy třeba jeden závidí druhýmu? Závidí druhýmu? Jestli se nepletu, tak jste si jednou dodal v baru docela kuráže, než jste šel za Alenou. No, jak jsem říkal, kluci jsou kluci, lidi se mění a byli jsme mladí. A? No a jednou se možná stalo něco málo. Co něco málo? Já si to nepamatuju přesně, co to bylo. Jasně. Nějaká pusa byla, no. Jasně. A z toho se narodila malá holčička. Tak já nechápu. Tak vy jste byl ten, který, když budu věřit Adamovi, který si dával pozor, tak který byl docela opilý a ten pozor si asi moc nedával. To je vyvozování závěru z něčeho, co se stalo před lety a... I po tolik letech jsi mi to nemohl říct, že jste si uletěli? To nikdy nebylo. To tolik nestojí? Prosím tě, kámo, klid. Kámo, klid? Ty řešíme tak velkou věc a ty mi to ani řekneš? O nic nešlo. O nic nešlo? Neříkej, že jsi nikdy neopil. Kolikrát jsi opil ty? Opil, ale že tě by tě nepovedl s Olgou svojí. Martine, o něco šlo? Ono o něco jde? Jsme to možná jednou spali. Mm-hmm. A víte, jak se to říká, že jsou situace, kdy ženy vědí, kdo je otcem dítěte? Prosím vás. Je Martin otcem dítěte? Hodně štěstí, kámo. To je smysl. To myslíš vážně. To je blbost. Co měl znamenat, proč jsem řekl na začátku, když jsem ti psal, že to je Martinovo? A to není moje. Je to tvoje, Martina. Ale... Tak si vem, jak ses ke mně celou dobu choval. Já prostě... Víte, co je na tom všem zvláštní? Že vy, byť milujete Martina, tak ono vám to není opětováno, on se vám posmívá, mezi kamarády říká to nejhorší, co říct může, a pak se s váma stejně pomiluje. Tomu se říká chlast. No, já jsem sliboval ještě jedno překvapení. To překvapení je pro vás, nevím, jestli něco změní nebo nezmění, ale každopádně ten člověk o vás pár věcí ví, i když ví, že se v životě hodně věcí vrátit nedá ani spravit, tak ví dokonce i o tom, co jste udělala před 7 lety, ví o malé holčičce. Je to váš táta. Stanislave, prosím.
Já vás zdravím. Dobrý den. Dobrý. Pojďte. Ahoj. Ahoj. Tak, tatínka, byste tady asi nečekala. Ne. Musím říct, že původní záměr nebyl ho vůbec zvát, protože je tady, a teď se omlouvám tak trošku do počtu, ale je tady jenom z toho důvodu, abyste věděla, že to, že vy jste udělala kus práce sama v sobě a chodila jste k odborníkům, aby vás dostali z těch vašich ničemných myšlenek a já nevím, toho všeho, co vás trápilo celý život a bylo to skloubeno šikanou a vším možným a tím, že táta asi nezvládal tu výchovu a rodinu tak, jak měl. Tak lidé se mění na druhé straně, protože táta udělal taky kus práce a byť k tomu byl donucený úplně jiným způsobem zdravotním, tak přestal holdovat alkoholu. No, musel jsem, no. Byl obrovský nález na ledvinách. Jsem musel přestat pít. Takže ano, skončil jsem a vidím to všechno v jiném světle. Tak. Ono člověk, když potom je opravdu takzvaně čistý, tak začne přemýšlet o tom svým životě. Vy jste říkal, že jste udělal strašnou spoustu chyb, ale že víte o tom, že Alena je na dobré cestě, víte o tom, co se stalo s vnučkou. Udělala správně Alena ve vašich očích? V mých očích dneska už to vidím tak, že ano. Myslím si, že ano. Protože jak si to vracím zpátky, celý ten příběh, tak tenkrát nebyla schopná téměř ničeho, co by podpořilo to dítě. Nebyla si schopná to uchopit. Stejně jako třeba já. Jsem byl taky špatný otec, ale já jsem si nemohl vybrat. Já jsem tenkrát měl tu situaci ne úplně pod kontrolou, že žena nebyla matka, neměla matku, žena odešla a já jsem se s tím nějak musel vyrovnat a když jsem se prodíral tím vztahem, tak jsem si to neměl představit, jak to mám uchopit zkrátka. Takže jsem začal pít sice tajně, ale dost na to, abych to neměl pod kontrolou. A samozřejmě Alenka tím trpěla. Jasně. Takže pokud se mám vrátit té otázce vaší, já si myslím, že udělala dobře. To bylo to nejlepší vyústění vlastně celé té situace. Víte, co je na tom všem pro mě, nechci říct velkým otazníkem, spíš zarážející, že tady sedí dva kluci, dva kamarádi a řeší, a teď mi to odpuste, jen jedno dlouhé souvětí na Facebooku, jehož pravou tíhu znáte jenom vy. A prostě je pro mě jenom záhadou, že zase kamarádi, a nejen vy dva, ale ta spousta dalších, kteří se vám, Adame, posmívali, teď se budou posmívat Martinovi, jste to řešili jenom tak, jak jste to řešili. Komentářema pod tím statusem, nevybíravýma. A dneska sedíte tady, protože jste chtěl znát pravdu. Tak znáte pravdu. Co teď? No. Nejste táta. Znám. A upřímně spadl kámen ze srdce. A vy jste táta. Když kluci, já jsem trochu starší, abych se tě chtěl Alenko omluvit. Mám tu příležitost. Nechoval jsem se k tobě pěkně. Ty to víš, jak to bylo mezi náma. My jsme se nerozuměli. A nebudu říkat, jestli jsi podobná mámě nebo tátovi. Stav byl takový, jaký byl. Já se ti opravdu pokorně omlouvám, vidím to teďka v jiném světle. Vidím to všechno jasněji a tady kluci, nebo možná už mladí chlapi, by se ti možná mohli omluvit taky, protože jsi byla zahnaná do kouta. Já už to dneska tak vidím. Už počítám jinak. Už nejde o mě, ty jsi mladá, jde ti o život. Klukům taky jde o život, nebo chlapům v tomto případě. Se nechci do vás navážet, ale možná tady prostor k tomu, abyste si popovídali o tom, co jste spackali. A třeba se jí omluvit, Martine, ty jako teď si jednoznačně se dozvěděl, že jsi otec nějakého dítěte, že jsi tam ujel nějakým způsobem. Nezachoval jsi úplně fajn, férově. Takže kdybyste si s tím nějak jako teďka poradili, byste něco udělali, by bylo možná dobře. Máte šanci, oba dva. Když jsem malou uchlastatek smrti a ještě mi tady říkáte, jako, že co já mám dělat. Já jsem nechlastal, no? Abych se uchlastal k smrti. Já jsem popíjel, abych žil život aspoň nějakým způsobem. Martine, ono útočit se moc nevyplácí. Já zvláštně tady teď řeknu jednu takovou větu. Teď už stejně nic v životě nezměníte, ale
Já to otočím. Vy jste se posmíval svýmu nejlepšímu kamarádovi za to, že má dítě a ani o něm neví. Tak já to teď otáčím a Adam se vám nesměje. Máte dítě a ani o tom nevíte. Podotýkám díky chlastu. Máš taky zapotřebí hnedka všechno přeposílat a jako zkoumat, co jako si píšu na Facebook. Mě malinko překvapuje jedna věc, proč když Adam napsal a všechno si v hlavě spočítal a řekl si, jo, tak ono to může být nakonec moje dítě. Proč to stejný nenapadlo vás? Spočítat si to. Proč mi to přišlo naprosto, proč jsem takhle neuvažoval, to mi přišlo neuvěřitelný, tohle ta noc pro mě nic neznamenala. To jsi borec. Já nejsem táta, stejně jako ty nejsi máma, to je prostě... Jenže ono to mohlo být taky všechno jinak, kdyby se Alena rozhodla jinak. Já bych vychoval tvoje dítě, to by bylo úžasné. Ta holka byla zodpovědnější než ty. Hládáme se, teďka nebavím. Všichni jsou teďka chytří, ne? No jasně, samozřejmě, ne, moudří možná. Stando, děkuju. Děkuju, že jste přišla. Zničit. Alenko, hodně štěstí přeju. Děkuju moc. Jste hodná, že jste přišla. Adama, mějte se dobře. Mějte se dobře. A ty slova omluvy možná nejsou od věci. Nic neznamenalo, jo. Člověk se někdy zlobí sám na sebe a možná to křičí i nahlas ve chvíli, kdy ví, že udělal chybu a nezachoval se správně. Možná jsme někdy byli zahnáni do takového kouta i my všichni, ale to už nechám na zpytování svědomí každého z nás. Mějte se hezky, přátelé. To je život.